Peníze jsou velmi důležité. Od dneška už o tom nikdy nepochybu, ať říká kdo chce, co chce. To je to, čím se dnes v tomto světě řeší věci. Když si zaplatím uklízečku, nemusím se věnovat uklídu a dám práci uklízečce. To je prostě běh, ty peníze řeší strašně moc problémů. Neříkám, že všechny, ale naprostou většinu ano, a proto jsou důležité. Vydělávat peníze je jedna z obrovských misí v životě. A pokud si podnikatel, teď se nebavím o zaměstnancích, státních zaměstnancích, lidí, kteří dělají v charitativních organizacích nebo ve vzdělávacích organizacích a tak dále. Ti mají závazek, fajn, super, policajti, hasiči, těch se to netýká, ale ty si buď ičař, osoba samostatně výdělečně činná, nebo si podnikatel, máš biznis. Tvojím úkolem a tvoje mise je vydělávat motherfucking money. Tak to je. Takže žádné výmluvy o tom, že tohle stačí, žádné miliony není potřeba, je potřeba. Čím víc budu úspěšný, tak tím více lidí dostanou k tomu, aby i oni byli úspěšní. To je prostě závazek, je to mise na všechny strany důležitá. Od dneška už nikdy nepochybuji o tom, že peníze jsou důležité. Ať si říká, kdo chce, co chce.